Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN-105 se věnuje řešení lineárních nerovnic. Příklad první. Řešte v oboru reálných čísel nerovnici 10x minus 3x hranatá závorka, 6x minus 2x kulatá závorka, 3x plus 4 uzavřít kulatou závorku, minus 5 plus x uzavřít hranatou závorku je větší než 9x minus 2. Levou stranu této nerovnice zjednodušíme. Nejdříve roznásobíme kulatou závorku číslem minus 2. 10x minus 3x závorka 6x minus 2x 3x je minus 6x minus 2x 4 je minus 8 minus 5 plus x uzavřít závorku je větší než 9x minus 2. Výraz v závorce na levé straně nerovnice zjednodušíme. 10x minus 3x závorka 6x minus 6x je 0x, plus x je x, minus 8 minus 5 je minus 13, je větší než 9x minus 2. Nyní roznásobíme závorku číslem minus 3. 10x minus 3x x je minus 3x, minus 3x minus 13 je plus 39, je větší než 9x minus 2. 10x minus 3x je 7x plus 39 je větší než 9x minus 2. Nyní převedeme neznámou na levou stranu nerovnice. To znamená, od obou stran nerovnice odečteme 9x, čísla převedeme na stranu pravou odečtením čísla 39. To znamená, 7x minus 9x je minus 2x, je větší než minus 2 minus 39, což je minus 41. Nyní celou rovnici vydělíme minus 2. Nesmíme zapomenout, že při dělení záporným číslem se znak nerovnosti mění v opačný. Dostaneme tedy nerovnost. X je menší než 41 polovin, což je 21 polovina. Řešení této nerovnice můžeme znázornit na číselné ose. Číslo 21 polovina není řešením této nerovnice, protože máme ostrou nerovnost. Čísla menší než 21 polovina leží od tohoto čísla nalevo. Řešením zadané nerovnice jsou tedy všechna reálná čísla ležící v otevřeném intervalu minus nekonečno 21 polovina. Příklad druhý. Řešte v oboru přirozených čísel nerovnici. 6x na druhou minus závorka 5 minus x uzavřít závorku krát závorka 5 plus x uzavřít závorku je menší nebo rovno dvojčlen 5 minus 4x na druhou minus závorka 3x minus 2 uzavřít závorku na druhou. Nejdříve zjednodušíme výrazy v závorkách. Na levé straně můžeme použít uvedený vzorec a dostaneme 6x na druhou minus závorka 5 na druhou je 25 minus x na druhou uzavřít závorku. Na pravé straně nerovnice například pomocí uvedeného vzorce umocníme dvojčleny. 5 na druhou je 25 minus 2x 5x 4x je 40x plus 4x to celé na druhou je 16x na druhou minus závorka. 3x to celé na druhou je 9x na druhou minus 2x 3x krát 2 je 12x plus 2 na druhou je 4. Na obou stranách nerovnice odstraníme závorky. To znamená, každý člen v závorce vynásobíme minus jedničkou.
6x na druhou, minus 1 krát 25 je minus 25, minus 1 krát minus x na druhou je x na druhou. Je menší nebo rovno 25 minus 40x plus 16x na druhou, minus 1 krát 9x na druhou je minus 9x na druhou, minus 1 krát minus 12x je 12x a minus 1 krát 4 je minus 4. Nerovnici zjednodušíme. 6x na druhou plus x na druhou je 7x na druhou, minus 25 je menší nebo rovno 16x na druhou minus 9x na druhou je 7x na druhou, minus 40x plus 12x je minus 28x a 25 minus 4 je 21. Nyní převedeme neznámou na levou stranu nerovnice tak, že od obou stran nerovnice odečteme 7x na druhou a přičteme 28x. Čísla převedeme na stranu pravou přičtením čísla 25. Dostaneme nerovnici 28x je menší nebo rovno 46. Celou nerovnici vydělíme 28 a máme x je menší nebo rovno 46 28, což je 23 čtrnáctin, neboli 1 a 9 čtrnáctin. Řešení této nerovnice můžeme znázornit na číselné ose. Čísla menší než 1 a 9 čtrnáctin leží od tohoto čísla nalevo. Tuto nerovnici jsme měli řešit v oboru přirozených čísel, proto není řešením celý interval, ale jen jediné číslo, a to jednička. Příklad třetí. Řešte v oboru celých čísel nerovnici. 7x lomeno 3 minus 11 krát závorka x plus 3 lomeno 6 je větší nebo rovno než 3x plus 5 lomeno 5 minus 13 minus x lomeno 2. Nejdříve v této nerovnici odstraníme zlomky, to znamená, vynásobíme ji nejmenším společným násobkem čísel 3, 6, 5 a 2, což je 30. Dostaneme rovnici 30 krát 7x třetin minus 30 krát zlomek 11 krát závorka x plus 3 lomeno 6 je větší nebo rovno 30 krát 3x plus 5 lomeno 5 minus 30 krát zlomek 13 minus x lomeno 2. 30 lomeno 3 je 10 krát 7x minus 30 lomeno 6 je minus 5 krát 11 krát výraz x plus 3 je větší nebo rovno 30 lomeno 5 je 6 krát výraz 3x plus 5 minus 30 lomeno 2 je minus 15 krát výraz 13 minus x. Nyní odstraníme závorky. 10 krát 7x je 70x, minus 5 krát 11 je minus 55, minus 55 krát x je minus 55x, minus 55 krát 3 je minus 165, je větší nebo rovno 6 krát 3x je 18x, 6 krát 5 je 30, minus 15 krát 13 je minus 195 a minus 15 krát minus x je 15x. 70x minus 55x je 15x, minus 165 je větší nebo rovno 18x plus 15x je 33x, 30 minus 195 je minus 165. Nyní převedeme neznámou na levou stranu nerovnice, to znamená, od obou stran nerovnice odečteme výraz 33x, čísla převedeme na stranu pravou, to znamená, k oběma stranám nerovnice přičteme číslo 165. Dostaneme nerovnici, minus 18x je větší nebo rovno 0. Celou nerovnici vydělíme číslem minus 18, nesmíme zapomenout, že při dělení záporným číslem se znak nerovnosti mění v opačný. Máme nerovnici
x je menší nebo rovno nule. Řešení můžeme znázornit na číselné ose. Čísla menší než nula leží od nuly nalevo. Řešením však není interval, protože jsme tuto nerovnici měli řešit v oboru celých čísel. Řešením jsou pouze čísla 0, minus 1, minus 2, minus 3 a tak dále. To znamená, řešením této nerovnice je 0 a všechna celá záporná čísla.